Paní Kateřina, to nebyla moc velká postava, ale byla důležitá v tom příběhu, protože myslím, že ona jim hodně fandila. Sice navrch to byla taková tvrdší slupka, říkala jim někdy chuligáni té mládeži, ale přitom jim fandila a pomáhala dokonce, že? Já myslím, že by zavřela, i kdyby věděla, že jí tam odnášejí věci z domácnosti, že by nad tím zavřela a mlčela by. No, dobře to dopadlo všecko. No a k té roli mě dopomohl, nebo mě ji obdaroval pan režisér Richman. No a on si mě vybral zřejmě jako typ, protože jsem byla taková kulaťoučka, na tuto paní Kateřinu. Zřejmě mě znal z televize nebo z filmu, co jsem předtím dělala, některé věci. A nebo možná z divadla, že, z Národního, kde jsem v tu dobu hrála. On si myslí, že má velikou v sobě muzikálnost, on má velký smysl pro hudbu, pro rytmus, ano, a on si vyvolil taky šťastné spolupracovníky, výborné, že jo, nejen jaksi kameru a hudbu, že, i choreografa, který mu velice, myslím, pomohl, pan Koníček byl skvělý v tom, to udělal nádherně. No a tím ten film, myslím, že hodně získal. Mně připadá, že je rytmický v celku, jo? I v těch scénách hraných, kdy tam ti mladí nepochodují nebo netančí, nespívají, tak pořád ten rytmus se tam ozývá, ten rytmus se tam táhne tak, že člověk jakoby se nemůže vůbec odtrhnout, když se na to dívá. To mi potvrdili i diváci jiní, říkali, tak jsme si to pouštěli jen tak pro zajímavost, na tu tvou postavu, že? A protože jsem s nimi o tom mluvila, že tohle budeme dělat. A říkali, no my jsme si to přehráli prostě celý, nebylo možné uniknout.